Zdá se, že tady ta rodině se spojí a moc nechce. Oni totiž mají ještě jeden trumf v rukávu. František si totiž pozval ještě také svého švagra, která síla této muzikantské rodiny vynikla. A tím švagrem je Josef Kalivoda. Trošku ten hudební nástroj, který uvidíte, jakoby do té cymbalky vůbec ani nepatřil. On totiž hraje jednak na klarinet, což by bylo v pořádku, že to bych brala, ale hraje také na fagot. A právě fagot si dneska pan Josef přivezl. On hraje v posádkové hudbě v Olomouci, žije v Prostějově, pochází ze Šardic. A kromě toho v této rodině je velká spousta sportovců. On provozuje takové velice bezpečné sporty, jako kopanou a paragliding. Můžete sami hádat, při kterém z nich si přivodil následující úraz.
poutník, stric a synovec. Kdo je kdo? Jistě nám neuniklo, že cymbalová muzika Vonica má hned několik muzikantů ovládajících kontrabas. Zatím, pokud jste se mnou počítali, jsou 3. Já vám teď za chvíličku představím ještě jednoho dalšího. Ten je teda docela sympatický, protože jako jeden z mála, kromě Martina Zemana, se neobával konkurence své manželky a klidně si ji sebou dnes vzal. Pánové, co to znamená s těma manželkama? Jak to, že jste jim taky tady nedali nějaký prostor? Takže tím odvážlivcem je Josef Malhocký, basista cymbalové muziky Vonica, a jeho manželkou je Ludmila samozřejmě Malhocká, která zpívá s cymbalovou muzikou Kasanica z Mikulova a zpívá ve sboru Jitřenka. Protože spolu mají teprve malinkého 2,5letého syna, který zatím navštěvuje mateřskou školu a ten by je tady asi dnes moc podpořit nemohl, tak si Lidka vzala s sebou bratra. Ten vám také není neznámý, je jim Štěpán Melichar. A pokud pátráte v paměti, kdože je Štěpán Melichar, tak vězte, že to je trojnásobný vítěz verbířské soutěže, která probíhala vždycky na kraji Bezestínu a samozřejmě tím pádem také trojnásobný účastník finále o verbíře Slovácka ve Strážnici. Takže rodina Malhocká a Štěpán Melichar. Janičku, Janičku,
dívám, tak všechny muzikanty a jejich rodinné příslušníky jsme si už představili. Ale cymbalová muzika to nejsou jenom muzikanti, to jsou i zpěváci. A také Honica má svého dlouholetého, dalo by se říct asi kmenového zpěváka. Je jim, jak všichni určitě dobře víte, Martin Forentník. Syn otce téhož jména, který stál u zrodu vlastně folklorních slavností Kraj Bezestínu, které bývaly asi, nebo bývají, to je otazník pro letošní rok, pořádány v Prumbíři. Martin si sebou dneska přivedl svoji dceru Majku a netež pro změnu zase Marušku. Starka já poznám svoju frajárečku, červenou sukňu má, modrou zástěrečku, červenou sukňu má, modrou zástěrečku. Poznám to já poznám, která je svobodná, ta se v kole točí, jak růža červená, ta se v kole točí, jak růža červená. Zdaleka já poznám, který je mladenec, ten se v kole točí, jak zelený věnec, ten se v kole točí, jak zelený věnec. Poznám to já poznám, která je vydatá, ze zadu je rovná, ze předu hrbatá, ze zadu je rovná, ze předu hrbatá. Zdaleka já poznám, který je ženatý, ten se v kole točí, jak medvěd uňatý, ten se v kole točí, jak medvěd uňatý. Zdaleka já poznám, který šohajší Malučké očka má a daleko vidí, malučké očka má a daleko vidí. Tak to byl Martin Forentník, Maruška a Maruška, ale z této rodiny těch Marušek dneska ještě bude trošku víc. Dovedete si představit mít doma šest holčiček nebo vůbec 6 dětí? To v této rodině bude hned 2krát zanedlouho. Ale těch 6, které teď za chvíličku uvidíte, to nejsou sestry, jsou to sestřenice a vždycky 2 a 2 jsou sestry. Které jsou které, to jsem do toho raději ani nepronikala. Jenom vám řeknu, že jsou to sestry Cupákovi, Sýkorovi a Horákovi. A jmenují se jak jinak než Maruška, to je ta nejstarší, co je jí 14. Pak je Jana, té je 13. Potom je Martina, té je 12. Hana, té je 9. A pak jsou Jarmila a Evička, těm je 8. Takže vidíte, že Martin se žen v žádném případě nebojí a také jim dal pořádný prostor. Takže prosím teď tady všechny tyto sestřenice, které vám zatančí brněnská kola. Já tady mám upravit ten mikrofon, jenom nevím, jestli se mi to povede. Muzikanti to není, tak vy musíte lepší foukat, než vy foukat nebude.
že manželství je jako obležená pevnost. Prý ti, kteří jsou venku, chtějí dovnitř a ti, kteří jsou vevnitř, tak chtějí ven. Většina našich muzikantů už je bezpečně v této pevnosti a já nebudu rozpitvávat vůbec, jestli chtějí nebo nechtějí ven. Pravda je taková, že když jsme se teď dívali na jejich, mohu snad říct, dorost, určitě ani jeden z nich se nemusí bát, že cymbalová muzika Vonica bude mít jemičí život. Ale přesto jsou tady ještě dva takoví, kteří do manželského přístavu nedorazili. A jsou to Petr Koutník a Toník Bukovský. A myslím si, že to bude taková opravdu krásná tečka za takovou první částí našeho programu, aby zrovna oni dva svobodní si trošku postěžovali, že pořád jsou teda ještě svobodní. Děti, žádné jsem teda z nich nevymámila, jestli nějaké někde mají, to mě zatajili, tak snad ne. Nemají, tak je to dobrý.